jestli je tam někde Vojta. Pokud ho zase nekouše do krku nějaká slečna. Takže Vojto, všichni, zavolejte Vojtu. Je to Vojta. Akustiku. Takže ještě jednou potlesk pro Vojtu. Je tady Vojta, takže abyste to řekli, že nemáme žádný český věci. Zkus mu tu akustiku, Tome. Takže určitě všichni znáte skupinu Lucie.